Jezu, Jezu, Maria, volala, volala, Jezu, Jezu, Maria, Jezu, Jezu. Valášek se narodil v roce 2003 a narodil se po uvážení dvou kamarádek, které spolu tancovaly v souboru Klobučan. Byla jsem to já a Vlaďka. A jak už jsme měli každá děti, děla Silva mě oslovila, že aby jsme něco udělali v Horní Liči, že tam je spousta malých dětí. A vlastně jsem za ní přišla, že se nám úplně nechce jezdit až do Klobouk, jestli bychom neudělali něco malinkého v Horní Liči, že bychom vlastně měli víc času. A tím to všechno začalo. Od té doby čas nemáme. Já jsem ve Valášku od začátku, takže 20 let, protože letos slavíme 20. výročí. A byla jsem vlastně jedna z těch prvních členů, kteří se potkávali ve Valášku úplně ve zrodu ještě na základní škole v Horní Liči, takže jsem takový pamětník valáškovský. Tak moje cesty ve Valášku se spojily až teda v roce 2005, kdy začala do Valášku chodit moje dcera, takže jsem tam původně byla jako maminka a potom postupem času mě jaksi ty moje dvě tety mě tam vtáhly do té jejich party. Děti nám říkají tety a teď už nám říkají někdy i tetičky. Vždycky jsme se toho strašně báli, že budeme si tak stárnout pomalu a my si tak stárneme pomalu ve Valášku a vlastně s radostí a my se vlastně staráme o to zázemí. Okoničky moje, do skoku, do skoku. Budeme žád, milej, pri boku, pri boku. Nebudem samotný. Chystám svačinky, děláme různé přespávačky s dětskama, že se to netýká jenom, že pořád nacvičujem, ale taky máme různé promítání, různé hry s dětma. Staráme se o to, aby ty děti vlastně, jak už jsem řekla, aby ty tradice žily. Takže připravujeme zázemí na to, že většinou každou zkoušku máme valašské svačinky, které jim připravujeme. Minule jsme měli speciální valašskou svačinu, chleba ze solí a vodu. A moc jim to chutnalo. Pro mě je to velká čest, že dneska vás tady v Horní Liči všechny můžu přivítat, že vás můžu pozdravit. A chtěl bych vás také pozbudit. Chtěl bych vám říct, že ty tradice, zvyky, obyčeje, láska k tomu rodnému kraji, že to jsou všecko věci, které vás, jak už tady bylo řečeno, včetně Laďky, ty vedoucí učí. A to v té dnešní době je nesmírně důležité, abychom si všichni zachovali to povědomí o tom, odkud vycházíme a co všecko ti naši předci tady dokázali a na co bychom měli navazovat. Myslím si, že to všechno stojí za to. Dětský valašský bál začíná promenádou, kterou teda s dětma nacvičujeme na zkouškách a je to vlastně vrchol toho bálu, že děti se všechny seřadí, i když my máme tam teda i hosty z různých okolních vesnic a všechny děti společně vstoupí do sálu a projdou si promenádu. Tak mě baví to, že můžu ty tradice předávat těm lidem, že když přijdeme na to pódium, tak oni jsou z toho nadšení, že vidí něco, co se dřív dělalo, teď už se to nedělá a baví mě tanec, takže to je to hlavní. Co se týče tance, tak od zemky, to je pro mě taková srdcovka a celkově párové tance. Úplně nejvíc mě vzalo teda za srdce. Minulý rok jsme měli valašský bál a přišel tam jeden pán a byl nemocný. Byl to dědeček od holčičky, která tam chodila opravdu jenom rok. A on tam byl a zpívali s náma a prostě potom odcházel a říkal nám, že to pro něj byl nádherný zážitek. Ten pán potom brzy umřel, ale ty zážitky nám zůstaly a ty vzpomínky. Teď máme tak 50 členů, 50 dětí a dospívajících a teď zrovna máme krizi s klukama nebo s ogarama, abych to řekla správně, ale je to v takových vlnách a už se nám stává i to, že se nám do Valášku hlásí děti, které tancovaly.
Děcka, děcka, pojedeme do mlýna se čtyřma vranýma. Na vele můky! Na petě placek! Bude jich třeba 24! Valášek vlastně navázal na tradici, kterou tady kdysi dávno založil pan Jihoslav Ryl, ke kterému jsme chodili, a on vždycky říkal, stačí, když jedno dítě z vás všech, a bylo jich tam třeba 100, bude dál pokračovat té tradici. Ne, ty jdeš vepředu a jdeš víš s kým? Jiříčku, Pepíku, kde jste? Byly časy, kdy jsme teda oslovovali babičky, které měly doma nějaké části, třeba vlňáčky, šátečky a takové věci, tak to nám teda poskytly babičky. A ti lidé vlastně potom, když třeba jednou za rok jdeme na mši do kostela a vidí nás a vidí, poznají třeba ty své šátky nebo ti vnuci, tak vlastně je to takové vzájemné. Je to propojení, prolínání a potom už ty tradice zůstávají živé. Chystali ministrantům, schole, muzikantům i krojovaným, kteří přišli a takto krásně zpestřili tu dnešní slavnost. Ale Pán Bůh samozřejmě vidí do srdce člověka, vidí i to, co naším lidským očím je neviditelné, a to je to důležité. A on sám ví, kolik každý z nás do všeho dáváme. My vždycky říkáme, že nejsme úplně festivalový soubor, ale spíš chceme ty tradice žít. Valášek je jiný v tom, že se snažíme dávat dětem tradice všemi smysly, že nám vlastně nejde ani o ta vystoupení, o folklorní festivaly a soutěže, ale jde nám o to, aby ty děti zakusily tradice a získaly k ním nějaký vztah, protože to je pro nás asi nejzásadnější, než to, abychom tancovali a vlastně děti neznali ty tradice, protože potom to pro nás úplně nemá smysl. Napřed nohama živ satý Valáš. Tak my je bereme na ohníčky, opekáme zemáky na loupačku, potom zase v zimě máme obchůzky, děláme rodáty, prostě ty tradice žijeme. Teďkom jsme třeba, jako začali jsme velkopáteční umývání, takže jsme ráno vstali na Velký pátek a šli jsme se umývat do potoka. A já myslím, že se to líbí dětem i rodičům. A teď jsme měli takovou pochvalu od jednoho klučiny, který nám řekl, teto, to je lepší než počítačová hra. Takže v dnešní době asi úspěch. Milí přátelé, vzácní hosté z televize Noé, já vás všechny srdečně vítám tady v našem trezoru přírody, v jeho prostorách. Na slavnostní premiéře 7 hlásek z Valašska. Je to cyklus písniček, které vyrobila televize Noé a naše obec měla tu možnost, měla tu čest se na tomto díle podílet. Já dělám tanečky, bečky, miluju švarné děvečky. Já dělám tanečky, bečky, miluju švarné děvečky. Všechny ty písničky děláme tak, aby to sedlo dětem a z chuti se jim to zpívalo. A to si myslím, že u každé té písničky je zapotřebí. Slakača do lapača, já telinku mládi, odrala si celé paty, musela se vrátit. Odrala si celé paty, musela se Dětská ze souboru Valášek účinkují ve filmu, který se promítá na Betlému. Také jsme nafotili 2 výstavy. Jedna byla s názvem Kdyby moje ručky neštípaly bučky, druhá Kdyby moje nožky nechodily bosky. Thank you.
Martin a Kateřina na blátě, Vánoce na ledě. Zaplať. Další. Soulina Martina mračna, zima je levná. Jestli je noc jasná, zima je mastná. Zaplať. Další. Dneska v Horniliči slavíme svátek svatého Martina. Je to vlastně poprvé, kdy tady pořádáme svatomartinský jarmark, s tím, že to není úplně nová tradice, protože připomínáme svatomartinské hody, které tady pamětníci dodnes slaví, protože dřív než Horniliči postavili kostel svatého Václava, tak se tady slavili svatomartinské hody a my právě tady touto akcí bychom to rádi připomněli a trochu tu tradici obnovili a pomohli těm pamětníkům, aby nemuseli vařit svatomartinskou husu, ale mohli si přijít sem. Na svatého biskupa Martina, milý hospodář a jeho družina. Víno piju husí já, štědrého Martina chvália. Páni žáci a kněží se radují, neb se jim koledy přibližují. My jsme se od začátku snažili ten svatomartinský jarmark co nejvíc ladit do období zhruba 1900 až 1930. Samozřejmě to nejde úplně všechno, ve stancích máme elektřinu a podobně, ale snažili jsme se právě, aby tady byli lokální tvůrci, aby tady byli řemeslníci, často i zapomenutých tradic, takže se tady bude připomínat, jakým způsobem se dřív vyráběly lyže, což je taková rarita. A chtěli jsme vlastně od začátku, aby to bylo místní, lokální, aby se lidi hlavně potkali, protože nám nešlo o to udělat tady velkou svatomartinskou událost, ale to, aby se ti lidi mohli trošku vrátit, zpomalit a potkat se sousedy, které třeba už teď nějakou dobu neviděli. Řekla bych, že jsme s rodičema taková jedna rodina, že se zapojí a všichni, že není to, že dovedu rodiče děti do souboru a pak si je vyzvednu, ale hodně s náma spolupracuju. Máme ale neskutečnou podporu v panu starostovi a v obci Horní Lideč, což bez těch by to taky nešlo. A potom v těch cymbálových muzikách, které nás doprovází. Náš Valášek bude mít letos, bude oslavovat 20. výročí od svého vzniku. To si myslím, že je úžasná věc. Je to mimořádné nejenom pro Valášek a pro ty lidi, kteří pomáhají tuto tradici upevňovat, budovat, ale taky pro naši obec, protože my si z toho nesmírně vážíme a jsme za to moc vděční. Já myslím, že kdybychom neměli od začátku takovou velkou podporu obce, že by Valášek nebyl tam, kde je, protože obec nám od začátku vychází neskutečně vstříc, neskutečně moc nás podporuje a vlastně, ať už je to jakákoliv akce, kterou si vymyslíme, nebo je to ve spolupráci s obcí, tak je to taková spolupráce, že bych to přála všem souborům a všem spolkům na okolí, protože bez podpory, kterou máme, bychom to nikdy nezvládli sami. Miluju Valašsko, miluju tady, miluju se oblékat do kroje, jako je to můj život, mám to moc ráda. Nedovedu si představit život bez folkloru nebo vůbec bez toho tancování. Je to něco jako druhá rodina. Je to jedna velká radost a není potřeba pak brát energii, protože to, co člověka těší a dává mu smysl, tak na to mám vždycky síly dost. Tak určitě bych popřála hromadu tanečníků, šikovných tanečníků. Hlavně, aby to zkusili, nebáli se toho a prostě věděli, že něco takového je normální, dělali to lidé x generací před námi, tak proč bychom to nemohli dělat i my, když to prostě tolik let fungovalo. Protože člověk, když neskusí, tak neví, do čeho by šel nebo co okusí tým. Protože ty tradice jsou fakt nádherné, kor tady u nás na Valašsku. Jsou hodně specifické a pro mě nenahraditelné. Valášku bych přála do dalších minimálně 20 let, aby zůstal součástí Horní Liče v takovém duchu, v jakém je doteď, aby obnovoval tradice, aby připomínal tradice, aby zapojoval nejenom pamětníky, ale i současnou generaci a děti hlavně, aby jim připomínal to, co je podstatou našeho života, to, s čím jsme spjatí a aby měl pořád spoustu skvělých členů jako doteď.